Takže, čus lidi, já jsem hernyandrolka.cz a vítám vás tady při mém prvním videu ze hry Ice Catch, konečně ji točím. Nějak se mi nechtěl rozjet na tomhle počítači plugin, takže jsem to nemohla natočit, ale teď už se mi rozjel, takže už to tady normálně točím. A předem jsem se teda chtěla omluvit za to, že tady nikde nevidíte můj obličej v žádném rohu. To je z toho důvodu, že mi prostě přestala nějakým způsobem mít kamera a já tu teď nemám na co natáčet. Takže si myslím, že se do toho teda můžeme pustit. Jinak, link na tuhletu hru vám dám určitě teda do popisku videa. Tak. Jsem pod jménem HLCZ, což jak vy určitě všichni víte, znamená herní lendelka.cz. Heslo zadávat nemusíte, takže já se jdu přihlásit. Tak. Teď ještě jsem se vás chtěla zeptat, pište mi do komentářů, pokud je tady pro vás prostě tady tahle ta barva toho Ice Catch, tady toho okýnka moc výrazná, tak mi určitě napište, jestli ji mám změnit a popřípadně napište nějakou z vašich oblíbených barev a já ji tady určitě hodím, jo. Prostě mě to třeba do očí nebije, ale někdo má na to jiný názor, na tu barvu. Tak jo, můžeme jít na to Other Languages a jdeme třeba tady. Do Czech. No, dobrý, třetí kolo a kreslí chleba, nebo vyrobil to chleba, tady toto. To je určitě ruka, to bude ruka, já vím, že to je ruka. Ne? Tak řeka? Ne? Kontinent, jinak... Kontinent? Zeměkoule. Jinak jsem vám chtěla akorát říct, že tady prostě nefunguje diakritika, takže se to píše bez háčků, čárek a tak dále. Zatím to nikdo teda neuhádl, tak mě zajímalo, co to je. Moře. Modrá? Ne, blbost. Modrá. Asie. Poloostrov. Ne? Pobřeží. Ostrov. To taky ne. Hej, Čína, jak tam někdo píše, ne? Tak Evropa, i když to si myslím, že je... Ba. Baltazar, to mě ne jakoby, Baltské? Co to bylo? Co to bylo? Dáme chleba, aby si trošičku jakoby zpamatoval. Tak, co tu máme dál? Chleba Drawing Road 3. Chleba teď kreslí, tak. To bude určitě kolo. Ne? Člověk, postava, Ježíš, ne, co to je? Dav, hlava, opilec, lidé, společnost, pár, Ježíš, to je co? Zombí, kruh, jej, to je jedináček. Jedináček, už to někdo samotář. Au! Bam! Uhodla jsem to, mám 9 bodů. Dobře já. Tak, kdo teď? Už se těším, až budu kreslit já, celkem mě to zajímá, jak to nakreslím. Tak, jak vidíte, tak tady mám newbie, protože jsem to fakt dlouho nehrála. Tak, to byla brambora. Kolo. Čína. Asiát.
medvěd. Úsměv, ale... člověk. Nic. Balet. Baletka. Krasobruslař. Superman. Superman. Gymnastika. Co to bylo? Tanečnice! Rašelina. Rašelina, to nedám. Sorry, já neumím kreslit vůbec, ale tohle to bych fakt nedala, takže jdem dál. Ale vidíte, taky tady to skipují. Tak. Teď tady máme třeba chleba, tak dám greet. Hernantoka.cz says hey to chleba. Hey! Hey, brother! Tak, co máme tady? To bude auto. Prkna. Table. Ne, stůl. Stůl. Kancelář. Radiátory. Jo, to je Řím? Řecko, to je taková ta kultura. Pláž? Já nevím. To je krabice. Sklo. Nic. Betlem, jak to někdo prostě napíše Betlem, tak to prostě tak, jo. Muzeum. Já jsem to uhodla, viděli jste to? To je svek, jo, fakt jsem to uhodla. Museum. Wow, tak to jo, jsem dobrá, no. Ale ne, Lola to taky uhodla. Lola! Já jí tady můžu dát, že ji ignoruju nebo bud, anebo ji můžu napsat, ale to nechci, protože to je hnusné ode mě celkem. Prej, dí. Tak. Bu? Tak, co to máme? Člověk. Populace. Nevím. Jo, to je určitě zombie. Král. Nosič. A co tu jde? Louhán. Dáme ať dá hint, protože toto je celkem jakoby těžký, takže hint. Hej, nadřízený. Od kdy se píše nadřízený s tvrdým i na uprostřed slova. Bože, ale mohl by dát hint, si myslím, protože toto je jakože kdo pochopí. To generace. Generace to není, dobře. Máme tady, pokud to dobře chápu, nějakého člověka, který nemá v podstatě ani ruce, ani nohy. Praděd. Co? Prosit? Prasa. Ne. Já jsem asi fakt blbá.
Kocek. Tak to jo, no. Prcek, jo, no, čára. Jednou jsem tam dala prostě ze srandy, že to nakreslí prostě jenom takovou čáru, ne, rovnou, a já jsem myslela, že to je sranda, ne? A ona to sranda nebyla a dala jsem to jako první. Tak to je papír. Papír. Už je někdo uhod. Malba. Kresba. Výbuch, kolik lidí to uhodlo jeden zatím, tak to je dobrý. Politika! Ježiši, jak mám nakreslit politika? Ježiš. Tak každopádně jim dáme jakoby nápovědu, ale víc už jim toho asi dávat nebudu. Takže já nakreslím, prostě nakreslím stůl. Tak. Tak, prostě stůl, krásný stůl, tady, takhle. Tak, teď jo, ten stůl prostě hezky vybarvím. Teď jo, tady nakreslím takového panáčka. Panáčka říkám, že tady nakreslím, takže tady bude takhle jakoby hlavička. Teď jo, tady bude třeba takhle jakoby, tu bude mít takhle ruce, ručičky. Teď tady bude takhle jakoby sedět za stolečkem. To je dobrý, si myslím. Teď mu takhle vybarvíme hlavičku, tady mu takhle pěkně vybarvíme tady toto. Teď tady bude znak České republiky. Pojď. Česká republika, tady bude prostě znak té České republiky. Šup a šup. Tak, teď si dáme tady toto. Bílá barva je kde? Nahoře, červená je dole. Červená je dole. Teď on tady má jakoby takhle tu vlaječku vždycky. Udělám takhle jakoby očička, teď se tak bude jakoby usmívat. Teď on má, já se snažím nakreslit Miloše Zemana, jakoby, že má takhle jakoby šedý vlasy. Takhle. Teď má tady takhle ty ruce a jakoby rozhoduje o... No, poslanec je blízko jak něco. Polic, ne. Teď on má tady takhle jakoby tu vlaječku, že jo? Teď takhle prostě, teď takhle a takhle. Já už fakt nevím, jak to mám prostě jinak nakreslit, já dostávám fakt hnusný ty věci, ale... Ach bože. Takhle prostě Česká republika, teď tady v rychlosti ještě nakreslím prostě nějaký prostě zákon. Teď tak, teď tady je taková ta pečeť, že jo, takhle. Tohle to ještě prostě vybarvím červeně, že to je zapečetěný a tak. Nikdo to neuhod, prostě jaj. Ach bože, já nevím, jak dlouho budu tohleto video fakt mít. Už to točím 13 minut, no prostě dokonce tady, nevím no. Ach jo, já to fakt, bože, asi kreslím hrozně. No nějaký zpěvák, ale Ježiši. Dudu? Du. Jo, nějaký hudebník, ale Ježiš. Du. Jaj. To se mi fakt nepovedlo, tohleto. Bože. Duet. To prostě nemohl nakreslit líp, že ne? Prostě nemohl to nakreslit líp, že tady nakreslí jednoho člověka, druhého a to je všechno. Oh, bože. No, jdeme dál. Mika. Ne, nebudeme dávat nic radši. To není stůl.
To je určitě politik. Ne, politik, teď to říkám, politik. Televize, notebook, chleba to vyhrál. Tak nic no, napíšem mu, že gratulujeme a u téhle příležitosti bych se s vámi asi rozloučila, takže každopádně díky, že jste schválili toto mé první video z hry Ice Catch a uvidíme se teda u dalšího, pokud se vám toto bude líbit. Tak jo, takže čau. Takže, pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte dát odběr a nebo like. Každopádně díky, že jste shledli toto video a uvidíme se u dalšího, takže čus.